Ahoj, tady je Rečniš a já vás srdečně zdravím u Avalonského mandátu, ve kterém se spolu podíváme na téma hojnosti a co nás od té hojnosti odděluje. Prosím vás, pro začátek cítím, že mám sdělit, že se nejedná čistě o peníze, že se jedná o to vše ostatní plus ty peníze. Ale ty peníze nejsou to, co by nás teď primárně mělo zajímat tedy hojnost ve smyslu, za co všechno jsem a mohu být vděčný. Tedy kartami se podíváme na to, co nás odděluje od této schopnosti. Anděle hvězdného Avalonu. A já si je tady zamíchám. A mrknem na to. Nejagáš. Nejagáš. Magická pravda. Abys dosahl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny. Teprve pak rozímej. Pravda se ti ozřejmí sama. Nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. Tak, já se na to ladím. Ono totiž v tom prvotním je to velmi jasné, to, co ta karta říká. De facto. Anděle hvězdného avalonu nikdy neříkají nic tak extra složitého, ale to, co je na tom všem nejtěžší, je uvést to do praxe. A to, co máme uvést do praxe, potřebujeme tady právě teď najít. Když se řekne: Vzdej se utrpení, je to velmi jednoduché. Je to jako když vám někdo řekne: Peníze leží na ulici, stačí je sebrat. Je to asi tak stejně jednoduché. Mně přijde pod tím Nejagášem, že není ani tak úplně důležité vědět, o jaký druh utrpení se jedná. Co konkrétně to je, ale je hodně důležité cítit napojení na zdroj svého utrpení. Že pokud se nedokážu naladit na to napojení, kde se čím k čemu pojím, tak velmi těžko ho potom můžu samozřejmě nalézt. Nehledě na to, že ho nemůžu vůbec vykopat. Tedy abych já se neodděloval od pocitu vděčnosti za to, co mám, potřebuju rozvázat smlouvy, které jsem uzavřel sám se sebou. A chodí mi říct, že někde, někdy, ne vždy, ne za každých okolností, to utrpení vystoupí na povrch v podobě trýznivé myšlenky, výčitky, nepřejícnosti, závisti, odmlouvání. Mhm. odmlouvání. Tak. A je to něco, jako kdyby. naše světlo chtělo zářit, ale naše ego tam furt mělo někde nějaký háček zaseknutý, který by nám bránil tomu zářit naplno. Něco jako, že potřebuju vždycky důvod mít na něco jako vztek, na něco se zlobit. Jednou se budu zlobit na zprávy, které slyším v televizi, jednou se budu zlobit na prodavačku, která se na mě divně podívala. Tedy boje schopnost našeho ega, mi chodí říct. A to mi přijde, že je ten háček a to je to, co bychom měli vlastně zpracovat s tím nejagášem. Že pokud chceme, aby se nám zobrazila pravda, pravda o situaci, potřebujeme přestat bojovat. A to, abychom přestali bojovat, tak my nejdřív potřebujeme zahlédnout to, že se nám chce bojovat, že ještě někde bojujeme, že ještě někde máme nějakou uštěpačnou poznámku, že ještě někde si pomyslíme něco ošklivého. My to potřebujeme zahlídnout, a až to zahlídnete, tak s tím nedělejte nic. Mějte na paměti, že se vám to zobrazuje, abyste to viděli, abyste to identifikovali, že to tam je, ale nechodí mi s tím uh, něco dělat. Chodí mi, že vlastně čím, jist, čím jasněji, to uvidím jako tu magickou pravdu, to, že někde mám chuť bojovat, mám chuť se něčemu vzepřít, tím to vlastně umrtvuji. Tím, že to vidím, tím, že se na to dívám, tak ono se to odlupuje jako stará bradavice, jako když něco uhnívá, usychá, šedne. Že vlastně tím, že se na to dívám, a jenom to pozoruji, tak samo se to vlastně čistí, samo se to odlupuje a je to pryč. Tímto způsobem zkuste v těch nadcházejících dnech pracovat s tím svým utrpením, které jsem se tady snažil teď pojmenovat a dát vám návod, jak to udělat. Teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama nezastřena lží a klamem. Takové ty strachy, že nás někdo podvádí, že nás někdo vodí na, za nos, že nám někdo věší bulíky na nos, to je vlastně mm, nespracované vnitřní utrpení. To je to, že jsme přeskočili ten krok a my jsme tam potom připraveni tu pravdu najít a vlastně všechny usvědčit ze lži. Takže možná potom zjistíte, že některé věci jsou vlastně ještě jinak, než jste se mysleli, protože tím, že odčistíte část toho svého utrpení, tak to je jako kdyby jste odvozili velkou hromadu písku a najednou do toho místa může zasvitnout Paprsek světla. A vy si najednou uvědomíte, že jste přehlédli celou řadu aspektů jenom proto, že jste si o té věci něco mysleli, něco jste se domnívali. Pomoc přichází ve správný čas, se pak taky už jeví jinak. Že to nemusí být pomoc vám, ale může to být pomoc celé té situaci. Něco jako v milosedenství, Může být pomoženo všem. Nejenom vám a tomu, proti čemu jste bojovali, ne, ale může dojít k nápravě té vnitřní dynamiky. Může dojít k nápravě nějakých věcí a vy najednou zjistíte, že jste věci viděli tak velmi subjektivně, že jste přehlédli, že na té druhé straně je také snaha o pochopení, že tam je také snaha o to, tu věc nějakým způsobem vyřešit. A tím, že jste poodstoupili, tak tam zasvětlo to světlo a přineslo to řešení šité na míru té situaci. Aniž byste museli cokoliv říct, cokoliv udělat, vy jste jenom vykopali to svoje vnitřní utrpení. A ta magická pravda je právě to, co předčí potom očekávání všech v té situaci. Takže nechte věci dít, no a my se uvidíme příště. Ahoj. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuji vám pěkně a přeju aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.